sualım vardı. Birinci sualım başlasında. İki sualım vardı. Birinci sualım vardı. İlk oyundaki golsuz heçetçiliklerini yerleştirdi. Qarabağın müdafiədə daha yaxşı oynamağı yoksa Viktoriyanın hücumda imkanlarını boşa verməyə, onların hücumda kəsərsizliyi belə bir. Ja samozřejmě viděl jsem hodně zápasů Karabachu. Je to mužstvo, které vlastně na stejnou filozofii jako Plzeň, jako naše mužstvo, to znamená kombinační fotbal, je hodně silné na míči a musím říct, že my jsme hráli doma. Hráli jsme hodně náročně, hlavně ten druhý polčas jsme Karabach zatlačili hodně do defenzívy a se potvrdilo to, že samozřejmě Karabach dostal málo gólov a nebyli schopni se samozřejmě dostat do své kombinačné hry, ale zase dokázali velmi dobře bránit, dobře vyplňat prostory a nám se samozřejmě těžko presazovalo koncovka. Karabağ bizim gibi kombinasyon oynayan komandadır ve biz de bunlar yani sıkıntımıza göre çok atak oynadığımıza göre onların da yani elbette ki özlerinin müdafiası çok güçlü olduğuna göre olabilir yani bizim onlara gol vurabilmemizi sebep. İkinci sualımda sabahki orada kim adekvatı? Bu müdafiədə daha çok itibarı oynayan yoksa hücumu daha çok keser oynayan? Od vás druhý hraje, třetí zápas. Ten, kdo jít se obrání, nebo ten, kdo jít kluč. Ten, kdo jít lepší. Podle vás. Samozřejmě, že ta situace je 50/50, to znamená, je to jasné dané, kdo jim musí musel gól. To znamená za stavu 0-0 samozřejmě prodlouží, jsou penalty, takže do toho zápasu jdeme s tím, že takisto jako my, takisto Karabach samozřejmě musí střelit gól. Samozřejmě pro nás hraje to, že vítězství a remízu pokem 0-0 způsobila samozřejmě. Yani Karabağ'da bizi de taneyle maçı 0-0 olsun. Ona göre de biz de çalışacak yol var. Şimdi diğerinde kim var? Ama ki biz elbette ki çalışacak yol var. Çünkü biz de vurmasa, Karabağ'da olmasa penaltı olacak. Penaltı ki biz de istemeli, Karabağ'da istemeli. Ona göre de çalışacak işimizden görüşmez. 50-50'ye de şans. Takže je pravda, jak se to sám řekl, musí se dát to se nepovedlo v prvním zápase, co tedy dělat týma. A druhá část té otázky, než se zapřemýšlet o výměně útočníka. Ještě jednou ohledně útočníka. Ta druhá část. Jo, jestli v jiném čase zapřemýšlet o tom, kdo bude hrát. Şu an benim için geçen oyun beraberliğine 0-0. Ona göre de sizin yani çalışmalı olacak yerler kaçırıp gol vurasınız. Ben kim oynayacak, kim ne kadar şu. Ještě byla ta prvá část, tak otázky přesně. Co je třeba tak. Tak ono samozřejmě za to těžko hodnotí, protože každý zápas je jiný. Karabach samozřejmě, jedna věc je, čo jsme Karabachu to prvom zápase vyvolili, druhá věc je, že samozřejmě se koncentroval hodně na defenzivu, na to, aby inkasoval gól. Vlastně té otázky předtím jsem odpovědal to, že samozřejmě aj Karabach v tomto zápase musí hrát na to, aby strelil gól a samozřejmě takisto. A můj předpoklad je, že toho prostoru samozřejmě bude trošičku víc na to, aby jsme samozřejmě mohli střelit gól. Pro nás to byl samozřejmě první hostý zápas v této sezóně. Mezi tím jsme mali silnutý zápas, to jsou dva zápasy ostrých, které jsme mali, takže znovu se nám do toho zápasu třetího už půjde trošičku líp, protože už máme dva zápasy za sebou. Jo, čo sa týka samozřejmě útočníkov, to si nechám pro sebe. To se týká útočníkov, to se týká samozřejmě celé sestavy, to znamená, zítra samozřejmě uvidíte vlastně zápise s kterými hráči do zápasu. Dediğim gibi kesin de bir sual verilmişti bu hafta. Bunun kabağında
üçüncü oyunumuzdur ve biz hazırız bu oyuna. Kim oynayacaq napadar işini deyə bilmərəm, özüm üçün saxlayıram bu sualı. Sən özünüz oyunda görəcəksiniz. Bayaqçı hava haqqında sual edir. İstilər yoxlar. Yox, bayaq futbolçu cavab verdi, bir də başqa sual edir. Počasí samozrejme by som vôbec neřešil, protože tým, že sa aj o půl deváté večer, tak tá teplota samozrejme je ideálna. My sme odehrali samozrejme Rakúsku zápasy, kde bylo ve 3 hodiny, kde bylo 33 stupňů bez stínu, na slnku bylo 50 z Lokomotivu Moskva, těžký zápas, to znamená, odehrali jsme zápas, vyhlavili, bylo na slnku 40 stupňů, takže teplota 29-30 stupňů, 27 stupňů vůbec není dobrá. Bizim belə oyunlarımız olur. Avstriyada oynadığımız oyunlarda orada 33 dərəcəydi. Moskvada oynadığımız yıllarda oynadığımız oyunda 44 dərəcə oldu. Yəni biz belə istilərə gözünlüyü və Azərbaycanda 9-un yarısı olan oyuna, yəni 20-30 dərəcə bizim üçün belə qabıldır. Bizim oyunlar götürdük. Qarabağda yola bizim oynanması lazım. Bu həftədə ama da yaransı bir yol. Tak my Českou ligu vlastně my jsme hrali ještě len prvé kolo České ligy, takže pre nás bol zápas a posunutý poháry a je to normálny anglický týden, kde sa tady se hralo vlastně úterý, sobota, úterý a na to jsme zvyklí a samozřejmě ta sestava v tom zápase byla trošku kombinovaná, takže ta zátěž hráčov byla rozdelená a musím říct, že na zítra budú všichni naši připravení a nebyl na žádný vplyv na ten zápas, který jsme samozřejmě hrali. O oyunların, o çiftli olan oyunlardan hiçbir dəxiliyyət yox. Yəni orada 2-ci gün, 6-cı gün, 2-ci gün oyunlar olur. Ona görə biz yəni komanda elə bölmüşük ki, çox yorulmasın. Yəni ki, orada oynayanlar, burada oynayanlarla biraz fərqləri var və komanda yorulmalarına göstərilir. Qarabağ indiyana kimi Rusenburg, Twente kimi komandalar mübarizədən kənarlaşdırıb, Anderlecht kimi güclü rəqibə qalib gəlib. 2 il əvvələ bir tarixə nəzər salmaq istəyirdim. Çexiyalı referi Miroslav Zelenkanın kobud səhvi nəticəsində hakimlik, mən deyərdim ki, hakimlik adına ləkə gətirən qərarına görə Qarabağ 16-da bir final mərhələsinə düşə bilməmişdi. O zaman Qarabağın təmiz qolunu Çexiyalı referi hesaba almamışdı. Buna bağlı Viktoriyanın baş məşqçisinin də fikrini öyrənmək istəyirdim. Yəni həmin epizodu izləyirmi? Miroslav Zelenka, o bütün Avrupa'da məşhurdur ki, dırnaq arası. Heç xəbər yoxdur, nədən soruşursunuz, əslində. Çekiyə medialarında o qədər də o işıqlandırılmamışdır. Deyir ki, mən heç bir şey deyə bilmərəm, hər vaxtda heç nə bilmirəm. Nədir? Olurdur. Şəhmədən əvvələ belə deyək, potensial artıq bəlli ki, ya Qarabağ ya da Düzəlmək üçün ən gücünə qarşı. Hər iki komandanın adını eşitmişdə, yəni bu komandalar baş məktəbi var, tanış idi, yoxsa ayrı bir rəqə kimi yanaşır? Biz də şöyle başlayalım. Tak samozřejmě při tom lose jsme viděli, které týmy
jsme samozřejmě schopni dostat, to jsme samozřejmě věděli, vlastně čekali na voz hneď po zápase samozřejmě o polose, který nám přidělil Karabach, jsme začali získávat informace o tomto soupeři a podobně se mapovali. Viděli jsme samozřejmě zápas v Lucembursku naživo a začali jsme taky stavit na ten zápas, takže příprava byla vlastně od losu do toho prvního zápasu a teď pokračuje samozřejmě dál. Skala se členů člověk, jsme teď pašali naše kolega a Belga. Když jsem k tomu mluvil do papy, že Karabach se stratí, jak mám se máš to pašali ando, že nezačal Karabach, jak je to bonusové vlastně. Co je 4 málo? Já mám otázku na stadion, jednak co mu říkáte, potom taky co říkáte tomu, že se nebojilo na fotbalovém rozhodčí, že si myslím, že v Česku je následně poměrně nevýdaná. A zvlášť, že si přijde třeba velká návštěva, jak to bude poslední. Stadion rozhodčí, ještě zjali stadionu keyfiyeti nedir, koşulacağını ve onlardan adını değiştirdiği için o hafta sizde de ne fikirlersiniz? O da Tak stadion je nádherný, samozřejmě celé město takisto nádherné a my jsme samozřejmě doma hrali na našem stadioně, bylo vypráno dobrý zápas a určitě tady bude plno, to já samozřejmě nevím odhadnout, protože jsme samozřejmě tady jako hosté, ale pro nás samozřejmě to nehraje žádný vplyv na to, kolik tady bude lidí, protože jsme samozřejmě zvyklí hrát hodně divákmi, takže je to zápas, který se bude koncentrovat na svou hru a tak, aby jsme dokázali samozřejmě to zápas zvládnout. Co se týká samozřejmě tomu, tak já samozřejmě nepoznám tu podstatu, nevím, kdo to byl a jaký rozhodčí to byl, ale asi to velká podsta, když po někom pomenuju samozřejmě stadion, tak to musí být jako obrovská osobnost v štátě. Stadionları çok güzeldi. Bizim hoşumuza geldi. Şehrimiz de çok güzeldi. Bizim için yani böyle stadionlar özellikle stop stadionlar oynamışlar. Yani burada böyle bir standart bir şey yoktu. Torbayram Vadisi'ndeki yazın eşit ölçüm hakkında. Ama yargıç çok böyle hürmetten yani hürmet için olmadan değil stadyon. Yani dönemde söyleyeceğiz ama o ne museli připravený, ale na předpoklad je, že se rozhodně, samozřejmě určitě. Biz hem de hazır ama biz fikirleştirici ondan yabancı hal yok.